Ahoj, já vás zdravím u dalších bláznivých novinek z Bundesligy. Budu rád za každý odběr na YouTube, za každého sledujícího na Instagramu, Facebooku pod stejným názvem Fotbal s rozumem. Tak, nejprve vás chci pozvat na živé vysílání utkání Darkovic, přátelského utkání před ligou. A to se odehraje teď v neděli 16.3. ve 3 hodiny odpoledne. Živě to budu přenášet na Instagramu Fotbal s rozumem. Dám to potom i na Facebook. Kdo mě na YouTube sleduje poprvé, tak to mám rozloženo tak, že jelikož Instagram umožňuje pouze hodinu, tak mám poločas, první a potom pauza a potom druhý poločas. No, oba dva poločasy budou rozloženy a budou v archivu Instagramu a Facebooku. Až díky vám, pokud budete odebírat, tak můžu vysílat živě i na YouTube, co bych chtěl. Další taková zajímavost je, že asi tuto sezónu to asi neplánuji to tak na příští sezónu si předplatit The AZN, abych mohl sledovat ženskou ligu. A pro vás to je výhodné v tom, že vlastně komentář asi nevím, stěším ho nebo ho vypnu úplně, uvidíme. Přinesu vám ty zápasy živě, takže můžete vidět ten zápas živě a já vám ho budu komentovat. Jo. Kdo moc nesleduje ženskou ligu, tak budete mít možnost. Pokud by si tam někdo vybral jiný fotbal, není problém. Napište mi, chtěl bych vidět ten a ten fotbal, prosím. Jo, není problém. Také dneska vám dám tipy, ale to předbíhám. Pojďme si zopakovat, co se událo ve 25. kole. Jak to dopadlo? Mönchengladbach s Mainzem 1-3. Paráda. Ne, paráda moc ne, jako, ale tak nečekaně, jako nečekal jsem to upřímně. Čekal jsem tak možná remízu. Co je super, jelikož Bayern prohrál 3-2, o tom zápase jsem psal na Facebooku, Paliňa dostal červenou, musel chytat Urbik, jako ta porážka, jako i fanouška Bayernu, mě nemrzí, protože jako je to trochu ostudné, ano, ale kdybyste viděli tu sestavu, sestava byla, nevím, asi šetří na dnešek ty hráče, jo? Pan Kompany. Hrál Bayern na 3 obránce, Saša Boj, Stanišič, kdo tam byl dál? A i to nepletu, no. A vedli jsme 2-0, Gnabry nedal penaltu, jakože Bayern jako vedl 2-0, nedal penaltu. No a nakonec jsme prohráli 3-2, no. Ale mrzet to nemusí, proč? Protože jak Leverkusen, to jsem taky nečekal, prohrál 2-0 nad Brémama
tak i Borussia Dortmund prohrál nad Augsburgem 1-0. Wolfsburg 1-1 nad St. Pauli. Velmi zajímavé výsledky. Kiel se Stuttgartem 2-2, o poločase to bylo 1-1. A Freiburg s Lipskem 0-0. Taky nečekané, to jsem fakt nečekal, jako takové výsledky. Poté v neděli Frankfurt prohrál nad Unionem Berlin. Hoffenheim, Heidenheim 1-1. To jsem myslím říkal, že můžete zkusit Heidenheim neporazitelnost. Pardon, že neprohraje Heidenheim, pardon. A díky těmto výsledkům tabulka Bundesligy po 25. kole vypadá následovně. Bayern 61 bodů, Leverkusen 53, tudíž Bayern si drží 8bodový náskok, bývá ale ještě 9 zápasů, což když odečteme, počkejte, 9x3, to ještě hodně. Potom třetí Mouč, překvapivě pro mě, 44 bodů. Pod Moučí je Frankfurt, 42 bodů. Potom je pátý Freiburg, 41 bodů. Lipsko na 6. pozici 39 bodů. Wolfsburg 7. pozice 38 bodů. Stuttgart a Mönchengladbach 8. 9. pozice stejně bodů 37. A až na 10. příčce máme Borussia Dortmund. Bohužel pro Borussia. 35 bodů, mají co dohánět, aby se dostali aspoň na tu 6. nebo 5. pozici. No, 5. asi nedají. Možná jo, uvidíme. Ale nemají moc dobrou formu, no. Nezávidím jim to. Hlavně v té lize mistrů. Augsburg 35 bodů, 11. pozice. Brémy 12. pozice, 33 bodů. A od toho 13. místa, kde je Hoffenheim, už je tam trochu velký bodový rozdíl. Hoffenheim má totiž 26 bodů, stejně jako 14. Union. Potom na 15. příčce St. Pauli 22 bodů a St. Pauli je na tom taky bledě, ale kde na tom z hlediska dobře, než se čekalo, než jsem čekal i já, teda aspoň. 16. příčka Bochum 20 bodů. Pardon, já se radši vysmrkám, mě lechtá nos, se omlouvám. Doufám, že na mě něco neskočí a v neděli nebudu moc přijet, protože to by mě hodně mrzelo, už se moc těším. No a potom 17. příčka Kiel, 17 bodů a 16 bodů Heidenheim. Heidenheim byl právě na té barážové 16. příčce a kamarád se mě ptal, no a ty chceš, aby se Bochum zachránila a na úkor koho? A říkám Heidenheimu. No, to tady. No. Včera jsem sledoval, tak jako já jsem u toho usnul, jo. Byla tisková konference s Koreckou a vedle něho seděl, já se špatně vyslovím, Max Eberl a Korecka, všechna čest, mluvil upřímně.
jelikož jsem fakt od toho jako polousínal, jo. Bolí mě všech koleno, takže vedu prašky na bolest, to mi moc energie nedodá, ale bylo už pozdě, jsem si to všiml, ale co jsem tak jako zachytil, tak počítá i s tím, že odejde z Bayernu. To šlo z toho i vydedukovat, že s tím tak počítá, protože když a pokud jsem dobře slyšel, něco tam zmiňoval o Oliveru Kahnovi a panu Tuchlovi. Jo. Nevím přesně co, ale podle mě, to je to můj názor, bylo to lepší za Olivera Kahna. Možná to zmínil taky. Fakt jsem to nepochytil, jsem u toho usnul, se mluvám. A já jsem tak chtěl zmínit, já to když tak pustím ještě znova. Ještě tam něco napíšu, bylo to velmi zajímavé. A na Facebooku máte plno reportáží, například o tom, že dneska v Lize mistrů se utká opět Leverkusen a Bayern Mnichov. Tentokrát v Leverkusenu, jenomže bez Mukieleho, který má červenou kartu, a bez Wirtze, který je zraněný, to tam jsem psal. Takže teď vám už nabízím tip, a to je více než 2,5 gólu v zápase, více než 8,5 rohu v zápase, protože podle mě si myslím, že Šik nastoupí a bude se chtít předvést. Protože možná je zklamaný, teda určitě je zklamaný z toho, že moc nastupuje. A nedivím se mu a jediný, kdo tam může být, tak je Šik teď, jo. A nechápu taky, proč na co ho šetřil pan Alonso. Ale uvidíme. Ale myslím si, že sen o nějakém triplu, jakože triplu, myslím, všech trofejí se mu tuto sezonu určitě nesplní. Unikne mu jak Liga mistrů po dnešku, tak si myslím, že mu už na takových 80% uniká i titul, možná i 90%. Nechci říkat z toho. Nechci být jako pan Alonso, jo. A taky a karty. Více než 2,5 karty, více než 2 karty dejte. Jsou moje 3 typy, takže na dnešní zápas Ligy mistrů. Více než 8,5 rohu, více než 2,5 gólu a více než 2 karty žluté. Proč ty žluté karty? Budou tam, nebojte. Ze strany Bayernu možná tak minimálně 1 a ze strany právě Leverkusen 2 určitě, si myslím. Že už je to tak, že budou tak frustrováni, že budou i faulovat. A nebo to může být i naopak, že jo. Frustrace ze strany Bayernu, že třeba se může stát, že Leverkusen díky Šikovi začne pálit góly a Bayern začne být nervózní. Přeci jen se hraje v Bay aréně. No uvidíme. Takže reportáže máte na Facebooku. A pojďme se ještě podívat, počkejte, uděláme ještě něco. Ještě se podíváme na statistiky, jak to vypadá. Takže Kane, 23 zápasů, 21 gólů. Patrik Šik, 22 zápasů, 16 gólů. No, pořád je tady Marmou, že jo, na kikru. Jo, to samé i v celkovém bodování, to znamená jakože góly plus asistence.
První je Kane, 31 bodů dohromady, 21 gólů, 10 asistencí. Pak je tady Marmouš a třetí Wirtz, 9 gólů, 12 asistencí. Zda Wirtz přestoupí do Bayernu, protože určitě chce získat trofeje. Si myslím, že to je velká naděje. Já jsem vsadil s kamarádem o částce. On řekl, že tak 50 milionů, že ho Bayern koupí za 50, možná i míň. Já si to nemyslím. Já jsem řekl, že víc než 50, tak jsme se vsadili a pojďme mu dlužit si čerstvějící borovičku, anebo on mi dres Neuera. Ale ze starší sezóny, jo. Tak, a co čistá konta? Kde jsou? Tady. Wow. Petr Guláši. 32 obdržených branek, 12 čistých kont a Neuer je až druhý, no tak je zraněný, že? 11 čistých kont za 15 zápasů, statisticky je lepší. Teda z mého hlediska, jo, protože 32 zápasů, já jsem tele. 32 obdržených branek a Neuer má 15 obdržených branek, jo. Za 20 zápasů a Guláši má 24 zápasů a 32 obdržených branek, z toho 12 čistých kont. Naproti tomu, co to je? Hatubolu, no a to jsou asi špatně, omlouvám se, z Freiburgu 22 zápasů, 29 obdržených branek a 10 čistých kont. Tak. No a třeba tady ještě vám můžu přinést 3 nejlepší sprintery. I to z Heidenheimu první překvapivě. Conte Sirlord, 23 utkání, jeho největší rychlost naměřená je 36,82 km za hodinu. Druhý je Holtmann Gerrit z Bochumy, 36,76 km za hodinu. A třetí Lois Openda z Lipska, 36,64 km za hodinu. Kdo má nejvíc naběhaných kilometrů? Tady třeba první je Irvine Jackson. Doufám, že jste čte anglicky. Jackson, takhle. Je St. Pauli. Naběhaných kilometrů za 90 minut v průměru má 12,22. Druhý je Sano Kaishu z Mohuče. Za 90 minut má v průměru 11,73 km. Granit Xhaka Xhaka z Leverkusenu, pardon za špatnou výslovnost, 11,78 km za 90 minut. Teď nerozumím tomu slovu distance. Se omlouvám, to je celkově, protože tady nehrálo, že on má víc. Mají to všichni za 25 utkání, tito 3 hráči. A distance, pokud to bereme jako celkově naběhané kilometry, tak první Irvine Jackson má 305,52 km. Sano Kaishu
291 a Xhaka Granit 285,55 km. No a penalty neomylný je Harry Kane. Gnabry, který nedal proti Bochumi, trefil tyč. Vlastně jsem to poslouchal, jsem nemohl najít živý stream, tak i proto dohazeno, budu se snažit německé, ale uvidím. Potom je tady Amiri Nadiem z Mohuče, 22 zápasů, 2 penalty a 2 branky. A tak samo Amoura Mohamed z Wolfsburgu, 23 zápasů, 2 penalty, 2 góly. No a jelikož sázíme i na karty, někdo z vás, tak Orbán má za 22 zápasů 4 žluté karty a 2 červené. Marco Friedl z Werder Bremen, 17 zápasů, 6 žlutých karet, 1. Aha, to je 1 červená následovala po druhé žluté kartě, tak. A 1 má i hned, jakože červenou. Jo. Taky asi zajímavá statistika. A Amiri Nadiem, 22 zápasů, 4 žluté, 1, jak jsem říkal, červená po druhé žluté a 1 červená. Tak, co tu máme dále? Už asi ani nic zajímavého. Tak, to asi bude pro dnešek vše. Já vám určitě přinesu ještě nějaké reportáže i z dnešního utkání a těšte se nejen na neděli, potom už začíná liga. Termín ještě potvrdím, ale 29.3. Měli hrát Darkovice s Petřkovicemi, pokud se nepletu. Všechno upřesním tam na Facebook. A ještě ve čtvrtek se ozvu a tam to už oznámím a udělám nějakou reklamu i do příběhu. Se máte na co těšit. Takže děkuji, kdo mi dá odběr. Děkuji moc. Za každého sledujícího děkuji vám všem. Sledujícím na Facebooku, na Instagramu. Děkuji za vaši podporu. Bez vás by to ani nešlo. A moc si vás vážím, protože jste tam opravdu všichni rozumní. Tak se mějte hezky a užijte si dnešní zápas. Přinesu reportáž a zkouknu znova to interview s tím Goreckou. Tak se mějte. Ahoj.